Film s názvem Sister Sweet Transistors si nepochybně pustí ti, které zajímá elektronická hudba, dějiny elektronické kultury a možná dějiny současné hudby šířeji. A zároveň předpokládám, že druhá skupina takových pravděpodobných diváků jsou ti a ty, které zajímá takový zpětný pohled na 20. století posledních Především nějakých 70-80 let, a ženský příběh, který z nějakého důvodu v té době se zdál jako takový okrajový a v něčem přehlížený, a dnes, jak ukazuje tenhle film, by bylo naprosto absurdní myslet si, že role žen, ta linie žen v inovacích a vlastně objevování, vynalézání elektronické hudby je nějaká pobočná. Film Sisters with Transistors, který natočila Lisa Rovner, měl premiéru nebo byl hotov na jaře letošního roku. Je čerstvý jako většina filmů, které promítá je hlava a už stihl vyvolat velmi jaksi výrazný ohlas. Je to taková hutná lekce Právě kolem ženských osobností, které od úplného počátku elektroniky přes velmi silná 50., 60., 70. léta přinášejí něco nového. Uvidíte velmi ceným způsobem schromážděné a Strukturované archívy kolem osobností, jako jsou Daphne Oram a Delia Derbyshire. Jejich práce pro BBC, pro ten tzv. radiofonický workshop BBC, byla z části pokládaná za takovou služebnou, užitou záležitost. Taky byla prezentovaná anonymně, vlastně bez jmen autorek, ale záhy se ukázalo, že tady přichází něco jedinečného, co posouvá celou záležitost dál a je přelomový. Stejně tak americká skladatelka, pedagoška, autorka vlastně teorie hlubeného naslouchání, Pauline Oliveros, je další silnou osobností, která se v tomto filmu zjevuje a pomáhá pochopit nebo ukázat, že ty a ti, kteří se nějakým způsobem ponořili do technologií. To neudělali proto, že by milovali čistou elektroniku, ale ty technologie jim a nám pomáhají pochopit hlouběji a uslyšet hlouběji ne jenom elektroniku, ale celý aktuální svět. To je asi docela důležitý, že od těch technologií se najednou odrážíme a vidíme, že to téma nás přivádí zpátky třeba k tomu, že v tak silně vizuálním věku, jako je ten náš, některé autorky pomáhají říct eh, to, čemu můžeme říkat třeba deep listening, hlubené naslouchání, pomáhá vnímat svět líp. Důležitý je, co tady vlastně zmiňuje. Eh, skladatelka, inovátorka, technoložka Lori Spiegel. Ona říká, ženy ni nikdy nebyly moc připouštěné mezi ty klasické skladatele. To jakoby velmi dlouho byla mužská disciplína. No a tak odcházeli k těm technologiím, které nebyly brané jako taková, jako tak silně kontrolovaná zóna a jakoby nezávazně si tam něco zkoušeli, objevovali a pak to narostlo do velmi silné linie. Mimochodem Lori Spiegel je autorkou, jejíž hudba letí vesmírem v té sondě Voyager na, jako součást zlatého disku toho poselství Pozemšťanů nějakým jiným civilizacím. My tak úplně nevíme, jestli někdo si tuhle vzkaz poslechne, ale jako nějaký vzkaz od lidstva při nejmenším sobě samotnému. Je to dost podstatná záležitost. Takže vítejte u Sisters with Transistors, sesterstva s transistory. A eh, možná poslední poznámka. Jestliže tak dlouho ta ženská linie patřila k nějaké slepé skvrně, k něčemu, co společnost a dějiny hudby nedokázaly tak úplně uvidět a, a uchopit, tak se můžeme stejně tak ptát, jestli dneska nějaký silný příběh nespadá do té slepé skvrny a jestli není nejvyšší čas přestat ho přehlížet. Uh, Sisters with Transistors Film, o kterém se letos mluví, mám nesmírnou radost, že vás můžu pozvat k jeho sledování v rámci hlavy 2020.